den, mé jméno je Marek Dedecius a pro firmu Workline služby pracuji jako specialista na vývoj informačních systémů a zároveň optimalizuji firemní procesy a technologie. Dnes jsem si pro vás připravil krátkou ukázku, jak chytře pracovat s hesly. Budeme k tomu používat aplikaci KeePass, kde vám ukážu, jak se s ní dá pracovat a namotivuji vás k dodívání tohoto videa až do konce. Dále uvidíte, jak tuto aplikaci nainstalovat, jak vytvořit a spravovat sklad hesel a jak pořídit jednotlivý záznam. Na začátek teda krátkou ukázku z toho, jak se s touhle aplikací pracuje. Já už mám zde připravenou databázi hesel a zároveň mám tady i zadané jedno heslo, jedno jediné, které si musíte pamatovat pro přístup do vašeho budoucího skladu hesel. Toto je můj privátní sklad hesel, takže uvidíte, jak s tím já pracuji na běžné bázi. Nejdříve se přihlásím do aplikace a vidím, že tady mám hromadu záložek. Já vám ukážu, jak se dá přihlásit velmi jednoduše třeba do internetového bankovnictví. Takže tady mám záznam, který odkazuje na banku mBank. Když pravým tlačítkem kliknu na mBank, na tu položku, objeví se mi seznam a přes políčko URL vyberu Open. Tím se mi otevře odkaz, který jsem si už tam předtím zadal. A teď potřebuji zde vyplnit vlastně jméno a heslo do identifikačních údajů. Takže vrátím se zpět do aplikace KeePass, pravým znovu kliknu na položku mBank a dám Perform Autotype. Tím se mi automaticky vyplní údaje a přihlásím se do internetového bankovnictví. Ukážu vám ještě, jak to vypadá v reálném provozu, kdy vlastně nemusím k tomu vysvětlovat ty věci okolo. A tedy zavřu internetové bankovnictví a mám otevřenou pouze aplikaci KeePass. Takže otevřu si stránku, kde zadávám hesla, dám Perform Autotype. Vidíte, že naraz jsem se mohl do banky připojit poměrně rychlým způsobem, celé to nezabralo více jak 10 vteřin, nemusím si pamatovat žádné heslo, žádné překlepy ani nic podobného. Tak, teď vám tedy ukážu, jak tuto aplikaci nainstalovat. Nejdříve je potřeba zajít na stránku výrobce a aplikaci si stáhnout. To provedete na tomto odkazu. Já si ho skopíruju, vy ho bohužel budete muset přepsat, ale zase nejde o nějaký dlouhý odkaz. Zadám do řádku a objeví se mi stránka pro stahování. Já osobně používám tu Professional Edition, nevím, jaké jsou tam přesně rozdíly. Vím, že co má ta Professional Edition navíc, že se tam dá použít skriptování, což nevím, jestli je pro vás důležité nebo není, ale jo, určitě si stahujte tady tuto verzi. Vidíte, že zde existují i různé KeePass, různé verze pro různé telefony, takže je tady pro Android, pro iPhone, Windows Phone a tak dále. Dokonce jsou tady i package pro Linux. Tudíž pokud tuhle aplikaci začnete využívat, tak vlastně máte dostupné své hesla na všech zařízeních napříč platformami, což je určitě super. Já se ale budu věnovat pouze aplikaci pro Windows, kde to stahování je umístěné zde nahoře. Jsou tady dvě možnosti na výběr, buď installer, anebo package. Installer ten slouží k tomu, že vám nainstaluje tu aplikaci do počítače a potom ji tam máte v podstatě napevno. A Portable Package, to je vlastně zip soubor, v kterém jsou ty věci přibalené a dá se to potom skopírovat třeba na flešku a tu aplikaci si budete nosit sebou. Já bych doporučil stáhnout tu Portable verzi, s kterou si to zároveň i ukážeme, protože pak nejste vázáni na konkrétní počítač, ale opravdu si tu aplikaci nosíte přímo u sebe. Takže kliknu na odkaz, zahájilo se mi stahování a vidíte, jakmile se aplikace stáhla, tak dám zobrazit ve složce. Tak, tady tu stránku už můžu zavřít, už ji nebudeme potřebovat a zůstane nám
pouze vlastně PowerPoint a zároveň už otevřená stránka, kde se mi aplikace stáhla. Takže jelikož je to zip, tak soubory musíme nejdříve rozbalit. To udělám jednoduchým způsobem. Pokud jste ve Windowsech 7, Vistách nebo 8, tak jenom na ní dvakrát kliknete a otevře se vám jako kdyby nová složka. Z této složky je potřeba soubory vykopírovat. K tomu buď můžete použít tlačítko Extract All, ale to není dostupné na všech Windowsech, takže si to ukážeme, jak to uděláme obecně. Já si otevřu teda nový File Explorer a přejdu na svoji flash kartu. Vidíte, že tady je nějaké USB napsané, takže je to do USB připojená flashka. Vytvořím si nový soubor, kde bude aplikace uložena. Takže třeba zpráva hesel. Tak, vytvořil jsem si novou složku zpráva hesel a přejdu do ní. V tuto chvíli mám vedle sebe 2 okna. Jedno, kde mám soubory, které jsou ještě zabalené, a předpřipravenou složku. Není nic jednoduššího, než zmáčknout Ctrl A a tím se mi označí všechny soubory a přetáhnu je do té správce hesel, do té složky, kterou jsem si vytvořil. Tak vidíte, že soubory se rozbalují, kopírují, zároveň je to na flešku, takže je to trošku pomalejší, ale to vůbec nevadí. Během chvíličky to bude tak. V tuto chvíli máme aplikaci nainstalovanou a můžeme pokračovat v jejím spuštění. Tady ten soubor s těmi zabalenými, nebo ten soubor se zabaleným programem můžeme zavřít. Tak. Teď máme správce. Zůstal nám tady pouze správce hesel a spustíme si úplně novou aplikaci. Tak, vidíte, že se rozjelo okno a že zde nejsou vyplněné, nemám tady žádný ten strom, jak jste viděli v té předešlé ukázce. Takže nejdříve potřeba založit si nový sklad hesel. To uděláte přes tady to tlačítko New. Tak, vyberu si, kde chci, aby moje databáze hesel byla uložena. Takže tady přejdu do zpráva hesel a vytvořím si novou složku s názvem databáze nebo hesla. Jo, úplně jednoduše nazvěme to jenom hesla. Dále je potřeba tu databázi nějakým způsobem pojmenovat, takže asi dám třeba domácí hesla. Tak, zmáčknu tlačítko Save a tím dojde k uložení databáze. V tuto chvíli je potřeba si zvolit vaše heslo, přístupové heslo k dané databázi. Ty ostatní 2 položky nepoužívejte, nebo respektive můžete je použít, nic vám v tom nebrání, ale jsou spíše pro nasazení do firemního prostředí. Pokud používáte tento program v domácnosti, bude vám úplně stačit to skrytí pomocí master passwordu. Takže já tady zvolím jedno takové standardní heslo @word 1, ať tam máme nějaký speciální znak a nějaké číslo. Kdykoliv v programu vidíte 3 tečky, můžete na ně kliknout a zobrazí se vám to samotné heslo. Takže mám vybrané heslo pro můj nový datový sklad a tlačítkem OK potvrdím. Zde to po mně chce ještě nějaké dodatečné informace. Jo, tady můžu si vyplnit třeba database name, tady jakým algoritmem to má být šifrované, jak často, jestli to je komprimované nebo není. Jo, nejsou to až tak důležité informace pro to vaše použití. V podstatě stačí jenom potvrdit tenhle dialog tlačítkem OK. Tak. A vidíte, že už se mi tady přidal záložka domácí hesla, k tomu nějaké podzáložky. Zde jsou 2 záznamy, já je smažu, ať máme databázi úplně čistou. Tak, tam uložit. Vidíte, že se mi zároveň vytvořil recycle bin, jo, což je něco jako koš, co znáte z Windowsu, a zde jsou ty smazané položky. Tak. Teď si teda ukážeme, jak si přidáme novou složku a jak do ní přidáme nový záznam.
Takže složku vytvoříte pomocí kliknutím pravým tlačítkem na místo, kde tu složku chcete vytvořit. Já řekněme, že chci tu složku vytvořit v této složce domácí hesla, takže přejdu na domácí hesla, kliknu pravým tlačítkem myši a dám Add Group. Pro přidání nové skupiny, teď už stačí zadat pouze název, nazvěme si to testovací, protože testujeme, jak tahle aplikace funguje. A vidíte, že se mi přidala zde do toho stromu nová položka. Pokud chcete, můžete i tažením ji pak umístit na jiné místo. Jo. Tím, že ji chytnete a přetáhnete třeba na generál, tak se objeví zde, anebo zde. Přidání nového záznamu není nic jednoduššího, než stát na té položce, kde chcete záznam přidat a vyberte si položku, kde chcete záznam přidat a tady je ikonka takového klíčku a je tady Add Entry. Takže tu zmáčkneme a tím přidáváme novou položku. Zde si napíšeme, jak se tato položka má jmenovat. Takže dejme tomu, to pojmenujeme testovací položka. A nebo ať je to reálnější, tak si pojmenujeme třeba můj e-mail. Můj e-mail, můžete si vybrat ikonu, kterou tam chcete mít. Vidíte, že databáze ikon je velká. Já nechám tu standardní klíč. Tak teďka na té stránce, jakým uživatelským jménem se chcete přihlašovat. Takže já mám třeba dedecius.marek na Gmailu, takže si napíšu dedecius.marek. To je uživatelské jméno pro přihlášení. Dále je potřeba zvolit heslo. Tak tu máte dvě možnosti. Buď si heslo napíšete ručně, a zase klepnu na 3 tečky, ať ho vidím. Takže jo, jdeme tomu, můžu dát pasus 64 Word 1. Takže buď si zadáte heslo ručně, na které jste zvyklí, a nebo si, což je zajímavější vlastnost, si můžete heslo vygenerovat. Generování hesla se provádí přes ikonu Generate a Password. Tak, zde máte už nějaké profily pro vygenerování k dispozici. Takže řekněme, když si vyberu ten 128, tak mi to vygeneruje tady nějakou sadu znaků. Další možnost je mít vlastní generátor si vytvořit, takže zase na Generate a Password klepnete, dáte Open Password Generator a objeví se vám takový dialog, v kterém si můžete nastavit veškeré údaje o tom heslu. Třeba jak má být dlouhé, kolik má mít znaků, jestli tam mají být malé, velké písmena, jestli tam má být číslice, jestli v něm má být mínus, podtržítko, mezery, speciální znaky a tak dále. Já třeba řeknu, že chci heslo, kde budou speciální znaky a mínus. Tady na tom ale záleží, jestli je to heslo potom jestli se dá vůbec použít v té aplikaci, kde ho chcete přidat, takže to si musíte odzkoušet. Ale ty uppercase, lowercase a special, tak tyhle 3 volby fungují vždycky, respektive i s tím digital. Takže tady jsem si vytvořil nový profil, který má typ custom a dám OK. Tak vidíte, že se mi vygenerovalo nějaké heslo, úplně náhodné, kde jsou nějaké speciální znaky, malé, velké písmena a podobně. Tady máte sílu toho hesla a už ho můžete začít používat. Další položka, co tu je URL. Zde napíšete stránku, která se má vám otevřít při klepnutí na to dané heslo a když zvolíte Open i web browser. Takže já tady dám www.gmail.com, protože tohle je na můj Gmail účet. Samozřejmě mě to nepřihlásí, protože tohle heslo nemám nastavené na své schránce. Zde můžete vidět potom, nebo zde si můžete přidat ještě nějaké poznámky a popřípadě připomínky, které se k tomu heslu vážou. Poslední položka, která je zde dostupná, je, jestli to heslo má expirovat nebo ne.
Lidi z firemního prostředí to znají, že mají třeba heslo na 2, na 3 měsíce a potom jsou nuceni si ho změnit. Takže pokud chcete být upozorněni na změnu hesla, nastavíte expiraci a můžete pak zvolit i nějaký standardní expirační den. Já to zapínat nebudu, protože mě ty hesla neexpirujou. Po případě tam, kde ano, tak to samozřejmě zapínám. Tak potvrdím OK a vidíte, že se mi vytvořila položka, můj e-mail, kde mám username, mám password a stránku, na kterou se má přejít. Takže teď si můžeme zkusit, jak se s touto položkou pracuje. Vyberu si položku, pravým na ní kliknu a pokud bych chtěl dostat pouze uživatelské jméno, klepnu copy username. Takže vidíte, že máte jenom určitý čas, po který vám toto heslo zůstane vlastně někde zaznamenáno. Já, abyste viděli, že tam opravdu je, tak si ho, dejme tomu, přidám zde do této prezentace. Tak musím dát znovu, protože už mi uběhl čas. Copy username. Vidíte, že Dedecius Marek je tam skopírovaný. Když bych chtěl skopírovat jenom heslo, dám copy password. Zase mám na to 12 sekund s ním pracovat. A vidíte, že se mi skopírovalo i heslo. Tak, pokud chcete otevřít stránku, přejděte na URL a dejte Open. Dokonce si můžete vybrat i v kterém prohlížeči se to má zobrazit. Takže dal jsem Open a vidíte, že mi to automaticky přešlo na stránku Gmail. Jelikož já jsem přihlášený už v jiném prohlížeči, tak to samozřejmě převzalo i ty přihlašovací údaje a automaticky se mi to otevřelo. Ještě změním teda stránku, dejme tomu na seznam, tam sice e-mail nemám, ale ta pointa je úplně stejná. Takže pokud chcete záznam změnit, stačí dvojitým klikem ne, to se omlouvám. Stačí pravým tlačítkem na něho klepnout a dát Edit View Entry. A změním si stránku na www.seznam.cz. Takže teď už jsem si přehodil na stránky seznamu, ať vidíte teda celé to používání. Pravým tlačítkem klepnu na položku a dám Open. Tak, klepnu sem na jméno, protože se chci přihlásit do svého e-mailu a zase přejdu zde na položku a dám Perform Autotype. Vidíte, že se byl pokus o přihlášení, já samozřejmě nemám účet na seznamu, takže tím pádem mě to nepřihlásilo, ale pokud máte zadané správné heslo, tak vás to samozřejmě přihlásí. Viz moje předchozí ukázka s mBankou. Takže na závěr bych rád ještě shrnul, co jsem vám tady dnes ukázal. Představil jsem vám, jakým způsobem se pracuje s aplikací KeePass, jak ji nainstalovat a jakým způsobem vytvořit záznam a používat jej. Pokud byste měli, samozřejmě tahle aplikace se dá použít v mnohem širších souvislostech ve firemním prostředí, jde tam hlavně pak o nastavení a nasazení, na správné nasazení této aplikace do firmy, takže pokud byste chtěli v tomto mít nějakou pomoc, tak mi můžete zavolat na telefon, který vidíte před sebou 604 216 617, a nebo mi můžete napsat e-mail s dotazama na marek.dedecius@worklineslužby.cz. Děkuji vám za pozornost a těším se na příští video. Naschledanou.